Takže lidi, kdyby, dejte si do friendu, prosím vás, podívejte, vidíte? Mě to prostě zabíjí. Mě taky. Jo, prosím. Dejte si do friendu XP Loiter RBX a běžte ho nahlásit a pak si ho dejte pryč, protože on je hacker a prostě nám celou hru dělá tady toto s Míšou a prostě my si nezahrajeme a pokaždý vyhraje jeho tým. Takže jako to vůbec není fair a my jsme ho už nahlašovali 3x, teda já 4x a nevím jak Míša, ale prostě on prostě, oni ho nechcou dát pryč, já nevím jako, on prostě tady furt hackuje. Já jsem se napsala, why are you hacking? A Míša, it's ugly. A on, it's funny. No, it's bad. No, it's bad. To Míša udělala po druhý. Try then. On řekl, ať to zkusíme. A já řekla, nechci a ani nevím jak. Hackování je špatné. Yes. Zastavil jsem. OK. Jestli budeš hackovat, nahlásím tě. Řekni nápad, proč hackuješ. On tam, já ho viděla. On vyletěl. It's funny. Well, you didn't try it. Nevím, co je to? Proč to nechci zkusit asi? Just like your mom. Je to zábavné se dívat na reakci ostatních. Pro mě jo. Jdu tě nahlásit, hackere. OK. Roblox je zdarma. Ahoj, XD. For you know. Pro tebe ne. Opusť. A nevím, co je Enoj. Nahlásím tě. OK, I go report. Nahlásím tě. Je čas zastavit. Běž pryč. Opusť. Ty. Hnusný. Jako tvoje máma. Takže, tady uražím šlanku, jo? Jako ty. Tak, když jsem to napsala. Musíme prostě zabít. On tady prostě dělá tohle celou dobu a prostě nám, prostě ona zelená je úplně nepoškozená. Můžeme to někdo do nich střílet? No my nemůžeme do nich střílet prostě. No prostě on nám dělá furt toto, jako my se snažíme tady vyjít a my opravdu tady nic neděláme. Jako tady se to děje všem lidím, až na jeho tým. Vždycky vyhraje. Už je to takhle třetí kolo, co vyhrál jeho tým. Takže jako on je úplně strašný hacker. Takže prosím, můžete se ho do friendu, pak ho nahlašte. A jako... Prostě nahlašte ho, pak si ho dejte pryč z friendu, protože jako on je úplně strašný hacker. Podívejte prostě, on to tady dělá, no teď tady zrovna není člověk. Ale prostě viděli jste toho týpka, toho taky zabil. Já prostě musím zabít zelenou nějak, ale on hackuje i prostě v tom nebi, nebo co to tam je. Takže jako, prosím vás, udělejte to. Ale jinak tohle video je o ničem. A on nám tu bombí schody, protože jako tady, on je neviditelný a prostě on nám to bombí schody a žádná raketa tu nebyla. Takže za chvilku nás bude zabíjet, si myslím. Míšo, běž po zelených, protože já se nedostanu nahoru. Ale jako prosím, fakt jako co udělejte. Jo, my jsme to psali furt hacker. No, zase. Mně ne. Jako... My nevíme, proč to dělá, takže... Nebo takhle, víme to, proč to dělá. Že je to pro něj zábavné, ale pro ostatní ne třeba. Tak ať zabije i svůj tým. No. Jo, pak se uvidí, jak je to zábava. No to mohlo nerozumět. Napiš, here is hacker. On prostě tu hackuje, no, takže jako... Já jako nevím, co mám... No jako, lidi... Já nevím jako, co mám dělat, protože...
já už jsem ho nahlásila strašně moc krát a prostě ono to furt nechce prostě ho odhlásit z Robloxu, nebo prostě... A navíc mu nejde zničit jeho věž. Jo, nejde mu zničit jeho věž, protože když po ní střelíte, anebo na ní jdete, tak prostě on vás zabije. Tak zkusíme to tady. Jo, kdo zas? No, teď nevím, jestli do mě někdo střelil, nejsi, do mě někdo střelil, ale za to se když jako omlouvám, jo. Ale jako on opravdu tady jako zabíjí lidi, když střílete na jeho věž. Yeah. A nám někdo pod... A kdo zas, vidíte, nikdo nebyl. Hady, kdo? Hejte? No však. A prostě jako tak, takže... Toto je dlouhé, nudné video, ale jako... Já to udělám ještě znovu, já to zkusím. Tak rychle. Se mohu nahlásit. Tady. Já nevím, co mám dát, protože tady není hackování. No, že jo. No, tak dáme hackování. Cheating. Dáme cheating. On se jmenuje X Polite Robux. Počkej. X P Voiter Robux Hacking. Hacking. O! Oh, už to jde! Už to jde! Už by měl být odpojený. Oh. Lidi? Ne. On není odpojený. Ne. A já nevím, co se má stát, když ho nahlásíte. Já nevím, co se má jako stát. Ale prosím, fakt ho běžte nahlásit. Ať ví, že je to jako pravda. Já vím, možná se koukají do chatu. Ale jako... tak no. Já to nebyla. Já taky ne. Ale teď do mě někdo střelil. Já jsem to viděla. Já vím, že to ne, ale někdo mě střelil. No, každopádně, jako, sdílejte tohle video, prosím. Abyste o tom jako věděli. Jo, abyste, aby všichni, nebo skoro všichni, prostě všichni, co mají Roblox, o něm věděli. A tak, takže teda, tady máte jeho jméno. Jak jsem se zabila? A zatím čus.